Happr Dance, divadelní hra Ivana Vyskočila, to je důvod, proč se ve studiu televize Fabex setkáváme s těmito třemi důležitými pány ostravské herecké scény. Tomáš Jirman, herec, hlavní role a režisér. Spolurežisér to je pan Pavel Gejguš. Dobrý den. A je s námi ve studiu i dramaturg Marek Pivovar. Dobrý den. Připomínáme si velké výročí Williama Shakespearea. Ostrava tomuto skvělému spisovateli vzdává hold, mimo jiné i touto divadelní hrou. Jak můžeme nalákat naše diváky? Tak já bych asi nejdřív zkusil rozklíčovat ten název. Happr Dance, neboli Hamlet princ dánský ve zkratce. Zkrátka méně známá verze známého příběhu, kdy tragédie přijde zkrátka. To je úplně celý Vyskočilův název toho kusu. A tam je vlastně zašifrováno, co to je. To je takový pokus o netradiční výklad Hamleta. Proto tedy to souvisí s tím shakespearovským výročím, až Hamlet je vlastně po generace divadelníků jedna z nejceněnějších shakespearových tragédií a vůbec světových tragédií. Tak proto Happr Dance, no a protože Ivan Vyskočil je velký, řekněme, ironik a mystifikátor, tak si kolem toho vymyslel svůj vlastní příběh a toho jsme tedy pokoušíme zmocnit. Na Happr Dance spolupracuje Stará aréna společně s Národním divadlem Moravskoslezským. Jak došlo k této herecké spolupráci a divadelní spolupráci? Došlo k ní tak, že jsem právě potkal Tomáše s Markem na našem představení Dívky ze Sorok. A povídali jsme si o tom, že vlastně oba dva působili v prostorech, kde je teď Stará aréna dříve, a měli za lubem se tam vrátit zpátky na místo činu. A my jsme právě tu spolupráci velice vítali. Já jsem už předtím vlastně Tomáše potkal jednou v hospodě u Křižánku a právě jsem ho oslovoval jako takový mladý fanoušek s tím, že když mi bylo 14-15, tak jsem tam vídal nějaké jeho představení a že bych ho tam právě také rád pozval k nějaké spolupráci. No a tak se to nakonec podařilo, což je pro Starou arénu velice cenné. Pro nás je taky hodně sympatické, že v Ostravě vlastně vzniká nové profesionální divadlo. A tak trošku neskromně si myslíme, že by ta spolupráce s tou velkou zavedenou institucí mohla tomu divadlu taky trošku pomoct. Pokud to nezničí. Pokud to nezničí úplně. Vy jste tady zástupci silnějšího pohlaví, ovšem na divadelní hře budou k vidění i velmi půvabné ženy. Ano, ano, bude tam především velmi půvabná kolegyně Anna Cavnová a za mladou generaci tam bude Zuzana Kantorová. Ještě se s náma na tom podílí hudebník David Schreiber, pan profesor David Schreiber, který je tam s námi na jevišti taky a obstarává tedy takovou zvukovou nebo hudební stránku celého kousku. Takže jsme čtyři na jevišti. Ale původně ta hra byla vlastně napsaná tak, že ji zvládli i dva, takže vlastně už je to jakoby nadplán, čtyři lidi. Tam je vždycky důležité, aby ten, kdo právě hraje nějakou postavu, prostě to řekl. Aby řekl, jsem Claudius, nebo aby řekl, jsem Hamlet, a divák to ví, a pro tu chvíli, pro tu následující scénu je právě tou postavou. Já bych možná doplnil, že je to divadlo postavené na určité antiiluzivnosti právě, což bylo nastíněno, že se pojmenovává, kdo koho zrovna stvárňuje. A vlastně o tom by možná řekli právě spíš možná víc Marek s Tomášem, kteří mají Vyskočila rádi, že Vyskočil je známý vlastně tím, že vytvořil takzvané nedivadlo. To jeho nedivadlo, ono se to dá strašně těžko definovat, co to vlastně je, ale je to něco na pomezí kabaretu, takového jenom jakoby neformálního setkání. On sám někde v rozhovoru uvádí, že jeho ideálem divadla by bylo, kdyby byl barman, do toho baru by přišli lidi, tam se sedělo, tak si povídali, popíjeli, občas by někdo pustil muziku, nebo on jako barman by pustil muziku a ty příběhy by se tak jako vrstvily. A když by někdo vyprávěl nějaký moc zajímavý příběh a už by jen slova nestačila, tak by vstal a kus by toho přehrál, odehrál. A to bylo tak. A ta karkulka šla a za ní vlk. Jo. A pak, když už zase
stačí se vrátit k řeči, tak by se pokračovalo jenom vyprávěním. Takže my popřejeme Upper Dance, úspěch, hodně diváků a hodně repríz. Pánové, moc děkuji. Děkujeme. My děkujeme.